What's up, víte u dalšího videa, dneska tady máme pokračování ze hry Die Young a začneme hodně akčně, protože tady máme krysy, který nás chtějí zabít. Jenom jak jsme se dostali z... Dobrý, už jsme jim utekli. Krysy jsou asi hloupí. Jenom jak jsme se dostali... Dostali jsme se po strasti plný cestě až sem nahoru, do téhle věže. Hodil se nám checkpoint, že jsme našli Coastal Tower. A v tuhle chvíli po nás jdou krysy, takže... Boom. No a my se musíme dostat, já nevím, dovnitř, třeba tamhle tudy, ale vypadá to, že když nemůžu, tak to asi nejde. Dobrá, vezmu si tady tyhle ty věci. Hej, klid. Ne, klid, uklidněte se. Já nevím, kam mám jít. Já fakt nevím, já potřebuji nějak dovnitř, ale nevím jak. Oh shit. No, dobrá, takže musíme přijít na jednu věc. Jak se dostat dovnitř? Bude tam 100% nějaký skok, na který můžeme my vejít, nebo to. Ale v tuhle chvíli nevím jak a potřebuji na to aspoň trošku času. A ne, že do mě ty krysy hned pojedou. Kudy to můžu skočit a nezabít se? Můžu třeba tamhle na ten tram? Můžu. Byl to správný? Nevím. Ale jsme v pohodě. Co tohle? Získal jsme nějaký věc. Scrap metal. Dobrá, pojďme se podívat, co teď máme. Máme pivo. To je dobrý. Máme jídlo. A nějaký odpadky. Doufám, že jsme nespadli do pasti teď v tuhle chvíli. S čímž bych se ani moc nedivil, ale vypadá to, že to pokračuje. Hele, dveře, anebo tady cesta nahoru. Neříkej, že jsem úplně id... Tam byly schody. Oh, už... To byly krysy, co proti nám běžel. Jo! Jdeme pryč. Běžíme. Utíkej jako o život. Jdou za náma krysy. Pojďme se podívat dolů. Jestli budou další krysy, tak budu fakt rád. A otevřeli jsme si checkpoint. To je dobrý. To je parádička. No a co je ty dole? Proč začala hrát tato akční hudba? Proč jsem hodil tu plechovku? Vem si ji. Binding. Našel jsem něco, co si. Detektiv. Nezas ty krysy! Dobrý, no a co budete dělat teď? Moment, takhle. Vím, co budou dělat ty krysy. Nevím, co budu dělat já. Máme něco, co bychom mohli použít a zabít je? Ne. Pojďme to zkusit tady. Jo. Dobrý, to fungovalo. Ale asi to není řešení. Protože se za mnou furt můžou dostat. Pane bože, pošáhaný krysy. Pojď sem nahoru. Tak jo, co máme v dokumentech? Pojďme se podívat do dokumentu. Problémy. Bratře číslo 1. Chtěl bych ti říct, že pracovníci rozumí našim plánům. Bojím se, že... Naše dohody s tureckými oficiály, asi někým z vlády, se možná rozpadnou. Co mám udělat? Nevím, co máš udělat, ale já se potřebuji napít. Já se potřebuji, kamaráde, napít vody. Našel jsem botanistu, aha. OK, dobrý. A našel jsem nějaký rady, to jsem rád. No potřebuji se nějakou odsud dostat pryč, abych zmizel těm krysám. A tady máme další věci. Páčidlo, to znamená, že je můžu mlátit. Nevím. Zjistíme to. Co kdybych se zkusil dostat tamhle a mlátil je tady odsud? Kde jsou? Ne. To nefunguje. Takže. Podíváme se na úkoly. Utíct z ostrova. Díky. Super. Zkusíme zabít ty krysy. Jo. To byla cesta. Dobrý. Jsme v pohodě. Nebezpečí je zažehnáno. Nemůžu nést víc scrap metalu. A můžu z toho něco vycraftit, z toho scrap metalu. Craft. Já si můžu udělat i... páčidlo. Hustý. A to teď máme. Healing powder. To nemůžu. Simple bandáž. Obvaz si uděláme. No, scrap metalu nemůžeme nést víc, takže máme asi všechno, co potřebujeme. Ha! Zemři!
Pojďme si to tady projít. Pojďme si dát hlavně jídlo. Nebo zemřeme. Jídla máme dvě plechovky, takže s tím jsme asi v pohodě. Jo, jsme dohýlovaný. Pojďme se projít a podívat se po okolí. Co tady vlastně máme? Aby jsme nepřišli vůbec o nic a měli jsme všechny věci, co tady můžeme získat. Ale vypadá to, že máme úplně všechno a budeme se muset posunout dál. Dobrá, vím jednu věc, máme zbraň. To mi dělá trochu radost. Vím druhou věc, tu zbraň bych moc nerad používal. Protože... O, jak bych to řekl, asi nebude fungovat tak dobře na psy a na vlky. Kterých jsme taky našli docela dost. No ale něco s tím udělat budeme muset, takže pojďme se podívat, kam se můžeme odsud dostat. Hele, co kdybych šel tady dolů? Jasný. Tamhle nějaká brána. Tamhle nějaká brána. Pojďme tady po těch skalách dolů. Jo, to se zase nedostanu tudy, já musím nahoru přeskákat a doufat, že se nezabiju. Je mi to jasný. Co kdybych vyšel první nahoru? Tamhle krysa? Jaha, ono jich tam je hodně. Pojď, zemři. A ty rovnou zemřeš taky? Hele, vylezem nahoru a uložíme si to. Dobrý. Kolik vás tu je? Kolik vás tu je? Aha, a já mám řízeň. Ajajaj, já mám řízeň. To není vůbec dobrý. Pojďme nahoru, tam si to uložíme a budeme doufat, že máme něco na řízeň, anebo že to seženeme. Protože pokud ne, tak... Tak budeme mít řízeň, no. Máme něco na řízeň? Yes! Máme ještě jedno pivko, takže pojďme sem. No a já bych se chtěl dostat zpátky po schodech, jestli to půjde. Což znamená, já nechci jít touhle cestou, ale jo, uložili jsme to. Teď můžeme zemřít. Nic nám to neudělá. Are you sure about that? Ubrali jsme si půlku života, ale zkrátili jsme si celkem čas, takže budeme dělat, že jsme vlastně... Takže, vypijeme pivo. Ne, pivo. Pivo. Proč si dává to jídlo? Aha, ono na to nestačí najet, ono musíš kliknout. Dobrý, dali jsme si pití. Tím už nejsme uřícený, uložíme si to tady a můžeme jít sem. Holka, klid. Dobrý. Dobrý. Ubral jsem si půlku životu, no nic. Dobrý, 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 dobrý. Klid, klid, slezem dolů, opatrný parkurek, jo. Tady si dáš hezky vodu. No jo, doplnil jsem si na maximum. A tady máme něco dalšího. No jo, to je ono. Ale kudy se tam dostaneme? Ne, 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 opatrně, opatrně. No tady když skočím, tak se zabiju, to je jasný. Takže tudy cesta nevede. Což znamená, že když ta cesta nevede tudy, tak vede někudy jinudy. Aha, že by. No nevím, jestli to je oficiální cesta, ale když se healnu, tak bych to mohl přežít. Ale jo, tohle z toho... Ne, ne. No tak tohle z toho už nebyla cesta určitě. Já jsem se zasek v kamenu! To snad ne. Dobrý, dobrý, dobrý. Vylez jsem ven. Vylez jsem... Tohle už nebyla ta cesta. 100% ne. Možná. Pojďme to risknout. Použijeme všechny naše zásoby, tím, že se dohýlujeme. A budeme doufat, že když spadneme... To je hodně vysoko! Tudy cesta nevede. 100% ne. Tudy se tam nedostaneme. Ale já nevím, kudy se tam dostat jinudy. Protože... Tam je vlastně ten plot, že jo? A my se nemůžeme nijak dostat přes ten plot. To je náš největší nepřítel. Jo, tady je přímo dole ten plot. Když skočíme, tak se zabijeme. A dole nevypadá ani, že by byl nějaký parkour nebo nic, tam se prostě musíme dostat spodem. Někudy. Pojďme tady opatrně slidnout dolů, to nás zabije, co? Nezabilo. Dobrý. Ale turist tam nedostaneme. Zničit to asi nemůžem, předpokládám. Ale co to bylo, co to bylo? Co to bylo s tou myší? Je to zamčený z druhé strany, to mi je jasný. To jsem pochopil. Moment, nezahodil jsem plechovku, ne. Dobrý. Páčidlo máme skoro zničený.
Halo. To je Pinewood. Tady vede nějaká stezka, pojďme třeba tudy. Ježiš, had, had. To taky nehledáme. Díky. Díky, nemám zájem. Pojďme dál. Já budu muset asi sníst to jídlo, ale... To se jako celkem dost wastenem. Tamhle ten? Že by to byl on? Jo. No jo, dobrý. Už jsme v pohodě, už jsme se dohýlovali. Tak. Máme životy a máme pití. No a teď tudy má. Aha. Teď jsme se někam dostali, děláme progres. No, tady bychom si to mohli uložit, protože tady jsou věci. A očividně jsme se dostali někam dál. Jsme si dát do ruky páčilo, protože nikdy nevíš, co se může stát. A pojďme prozkoumat tyhle hory. Ten safe tady není jen tak. Znamená to, že tady prostě něco musí být. No, my budeme muset přijít na to. Co to je? Slunečnice. Vezmu si... Pes. Pojď pryč. Tohle. Což mi připomíná, že jsme už dlouho neviděli toho velkého pána, který se nás snažil zabít. A jdeme správným směrem. Našel jsem mýho kamaráda, nebo moji kamarádku Jennifer. To asi není dobrý. Hádám. No, já vím, že mi máma říkala tvoje, abych na tebe dávala pozor, ale... Teď už na to pozor dávat nebudu. Každopádně kam jí to táhli? Do nějaký jeskyně. Pojďme zjistit, co tu máme. Oh shit! Můžu zabít toho psa? Kolik máš životu? Hodně! Má fakt hodně životu. Hodně životu. Oh shit! Myslím si, že umřu, to byla... Pes jí zabil, no jasně. Ne, zabij mě. Prosím. O ne, teď mě okousne hlavu. Ukousne mi hlavu. Jo. A Jennifer. No, byla prostě zavražděná, no. Nevíme, co se s ní stalo, ale je tam pes, takže to nebudeme zjišťovat. Pojďme si vzít kytičky a budeme doufat, že tady nikde nekempí žádný jiný pes. Protože to bych nebyl vůbec rád. Ale je to takový, že jako by tady někdo mohl bydlet. Jako třeba tamhle ten pán. Ne. Já nevím, jestli mě vidí. Vidí mě? Jo, myslím si, že mě vidí! Pomoc! Pomoc? Halo? Můžeme někdo pomoct, prosím? Jde za mnou? Jo, jde za mnou. A co to má na sobě? Proč má tu protivčelařskou helmu, nebo co to je? Dobrý, naštěstí běží pomalej se já. Jsem atletka, mladá a nadějná a... Jo, a umím parkour. O ne. Oh shit, ale může po mně házet kamení. Co udělat teď? Vůbec nic. Protože jsem mu právě utekl. Nádhera, udělali jsme progres. A myslím si, že teď už se za mnou nedostane, protože prostě neví kudy. Zůstává na místě, což je pro nás dobrý znamení. A my se můžeme dostat zase na další stanoviště, když půjdeme hezky nahoru. Já jsem tam, by the way, viděl ten kámen, ale on byl hrozně daleko a nechtěl jsem riskovat na něj skákat. Hodilo by se mi nějaký ukládání, protože jsme celkem daleko. A já vám nebudu lhát, trošku se bojím. A nerad bych prostě zemřel, když jsem utekl tomu velkému pánovi a našel jsem Jennifer. Jennifer by určitě nebyla ráda. Dobrá, zkusme to. Zkusíme to přeskočit. To je tak nereálná hra, ale asi mi to ničemu nevadí. Kam jako skočit tady? Když tady vůbec, jako nebo, nemám skočit sem? Když to je zase stejný. Jo, aha, to jsou asi jenom jako útěkové plošiny. Kam můžu jít? A nebo jdu prostě špatným směrem? Co já vím? Oh shit.
To byla pas! To byla pas! No! Shit. Musím se dostat zase zpátky tam, kam jsem se dostal. Byla to asi správná cesta. Ale, jak bych to řekl, nebyl plně využit její potenciál. Dobrý, jdem nahoru. Možná jsem, aha. Moment, tamhle je totiž druhá cesta. Aha. Tady je nějaká jeskyně. A houba. Nevím, jestli je jedlá nebo ne. Ale zjistíme to. Doskočíme tam. Oh, můj bože, já vždycky si říkám, že to nemůžu v žádném případě skočit a ta hra mě vždycky přesvědčí o naprostém opaku. Dobrý, dostali jsme se teď podle mě už správnou cestou. A pokud tady nebudou žádný psy, tak jsem strašně moc rád. Dobrý, ztratili jsme ho. A tady něco já, to se mi nelíbí. Nebo jako jo, líbí se mi to, ale... Někam jsme vešli! Děláme progres. Hustě, to jsou podzemní tunely. Nice. Takže se můžeme vyspat. Nemůžeme se vyspat, protože je ráno. Snou na fast travel. Jo, aha, takže když najdu další, tak se můžu pohybovat mezi těma tunelama. Jo. Ale nemůžu to tu uložit. To nejsem rád, že to tu nemůžu uložit. Jakože takhle, jsem hrozně rád, že můžu cestovat na jiný lokace, když ty jiný lokace najdu. Ale já bych to hrozně rád teď uložil, když už jsem to našel. Jako takhle jo, dokážu se sem když tak dostat, ale... Rád bych pozastavil natáčení při nějakým saveu. Já slyším hada nebo něco zas. No jo, tamhle ne. Už ho vidím. Prosím, ať tady je ohniště, prosím, ať tady je ohniště. Prosím. Zamknu to, jasně. Takže my budeme muset vyparkurovat někudy. Tak kudy se tam dostaneme? Jo, tamhle máme safe, to je paráda. Tak se můžeme ještě rozhlídnout, jestli se nemůžeme tady napít. Můžeme. Dobrý, takže tohle to bude asi teď něco jako náš safe house. Pojďme si to uložit asi. No a dál už budeme prozkoumávat v příštím dílu. Protože musíme se nějakým způsobem dostat dovnitř, do tady té budky. A budeme pokračovat v téhle adventure na tomhle zvráceném ostrově. Díky moc, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete mi napsat nějaký komentář. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně, čus!